Територія колишнього психомічного заводу Кароліна утворювала північну частину промислової зони на лівому березі річки Островіці. Ця зона довжиною 4 кілометри була головною промисловою віссю острави. Завод Кароліна розташовувався на її найпівнічнішій частині, безпосередньо поруч з історичним центром міста. Коксохімічний завод Кароліна був заснований у 1858 році поруч з шахтами Кароліна та Шаломон. У 1870 році територія була підключена до залізниці, що з'єднувала острову з Фрідлантом. В 1945 році завод був націоналізований. Початок поступового занепаду у 1970 році призвів до закриття металургійного заводу в 1985 році. Об'єкти поступово демонтувалися, а наземні частини конструкцій повністю знесли до 1990 року. У 1993 році керівництво міста ухвалило рішення щодо реконструкції території. Було розроблено маркетингове дослідження та створено асоціацію власників. Було проведено аналіз ризиків і забезпечено фінансування з Фонду національного майна, що дозволило розпочати рекультивацію всієї території. Pro proces rekultivace, hovořit o hlavní rekultivačním procesu. Dobrý den, moje jméno Otto Roháč. Pracoval jsem na OKD rekultivaci jako náměstek pro techniku a ekologii, a mým hlavním manažerským cílem v té době, to bylo v roce 1997, bylo vlastně řízení sanace Karolina. Sanace Karolina byla jednou z největších v té době v České republice a z hlediska sanací to byla v pravdě pionýrská akce, protože vlastně jsme teprve v té době poznávali sanační technologie, které by byly uplatnitelné na tento druh zátěže. V roce 1997 se vypsalo výběrové řízení v tom rekultivace uspěla. jedno z, bych řekl, z klíčových věcí, proč rekultivace uspěla byla, byla skutečnost, že rekultivace vlastně vzdušnou čarou asi jeden kilometr provozovala prostor takzvaného bývalého centrálního odvalu zárubek, kde byla umístěna skládka odpadu a tam se počítalo i s umístěním technologií pro pro sanaci toho území. Rozhodnutí P v té době říkalo, že ten odpad se musí vyjmout a patřičně zneškodnit. V té době, když jsme jako začal, začínali, hledali jsme vhodné firmy s vhodnými technologiemi, které bychom mohli jako kdyby uplatnit, a nakonec jsme vlastně vybrali portfolio sanačních technologií, které jedno byla termická desorpce, to byla technologie, která pracovala s teplem a kde se předpokládalo, že ty látky, které jsou obsaženy z toho koksarenského provozu a průmyslu, ty odpady v těch domínách, tak se vlastně vypaří a ve vznosu se spálí a neškodní a z, vyjde vlastně čistá zemina, která se obohatí o bakterie a bude se vracet zpátky. A potom tam byly ještě uplatňovány další sánční technologie v oblasti vod, kde se jednalo zejména o čištění vody, čištění vod v čistírnách. Jo, takže my jsme vytvořili určitou skupinu dodavatelů, která pokrývala jednotlivé technologie. A ta sanace se v zásadě rozdělila na nějaký základní areál, kde byla původní koksovna. A protože ta kontaminace byla i pod zástavou, tak byly i vlastně dílčí areály, které se řešily pod zástavou speciálními sanačními metodami. Takže prvním krokem byl do průzkumu, až po schválení do průzkumu se vlastně šlo do sanace. Ten základní areál, protože tam byla koksovna, tak. Na, a ta kontaminace vlastně ona prošla celým tím povrchem e, těch zemí té koksovny a zastavila se na míocénních dílech, které byly asi v louce 10 metrů. E, tak a k tomu my jsme se potřebovali dostat. Jo? E, a takže v první fázi víceméně šlo o to, aby jsme vlastně odstranili z toho prostoru asi 7 hektarů e, demoliční konstrukce po zdemolovaných prostě objektech, koksovny, které ale mohly být taky kontaminované provoze. To bylo nutné, jako kdyby v průběhu té sanace řešit. Jo? A potom v té části, když se odstranila ta část prostě těch betonových konstrukcí, tak se víceméně postupovalo po určitých čtvrcích 10x10 metrů, které se které se ovzorkovaly za účasti e, hygieny, e, se museli prostě nechat odvětrat, protože tam bylo spoustu naftalénu. Jo. E, ti lidi, kteří pracovali v té jámě, byli pod dozorem, e, museli odevzdávat například moč, jo, aby prostě se zjišťovali, zdali tam není prostě nějaká, nějaká nepřípustná hodnota moči. E, tak, ale takhle rozdělí areál, ten sedmě hektarový areál na, na té čtverce se takhle vzorkoval a ta a jama se prohlubovala. Vzhledem k tomu ale, že ta jama byla velmi hluboká a mohlo dojít k nějakému zavírání té jámy, z zakládání a tak dále, tak se tam museli zřídit velké štětovnicové ve stěny, které prostě byly zakotveny do toho mioceního podloží a ty tu jámu drželi v určité poloze. A aby se nezatápěla jáma nezatápěla, tak prostě se museli šerpávat dešťové srážky, jo, ale i ty podzemní, protože všechno se to míchalo dohromady, bylo to kontaminované. Tak ty srážky, se, ten, nebo srážky a podzemní vody se musely pravidelně přečišťovat a znova zasakovat. Takže to, ta sanace probíhala takových dvou úrovních. V sanaci zemín a v sanaci vod. Jo? V, těch, v té sanaci vody, zemín, jak jsem řekl, tam především šlo o to, navzorkovat eh, ty zeminy, eh, zjistit prostě, která technologie pro ty zeminy by byla optimální a tuto jako kdyby využít. Nosnou technologií se jevila, jevilo zařízení te, termické desorbce. Ta technologie v zásadě pracovala v takových dvou stupních. První byl rotační buben, kde byla teplota 400 stupňů. Tam ta zemina pracovala v tom rotačním bubnu a z té zeminy se vypařoval, vypařovala ta kontaminace. A když byla v té vzdušné fázi, tak se odsála do dospalovací věže, ve které byla teplota 1200 stupňů. Tam se dospálila to, co bylo z té věže, tak to se zachytilo prostě někde na filtrech, to, co bylo v té rotační peci, to vycházelo ven, byla to v zásadě mrtvá zemína, tak se v konečném důsledku zase obohacovalo o půdní bakterie, jo, nechalo se vykládnout a takto vyčištěná a obzorkovaná, průkazně, že je čistá, se vracela zpátky. Do té Co se týče vod, tak ty, ty technologie byly jako ryby zavedeny, vědělo se, čím je to kontaminované, takže se vybudovaly určité stupně čistilenské, to se přečistilo, ty vody se buď to vracely zpátky, anebo se pouštěly do Ostravice. Ale pokud se spouštěly do Ostravice, tak tam se musela hlídat salinita, protože do Ostravice se mimo jiné vypouští vody z Jeremenka důlní a tak dále a Poláci velmi sledovali prostě, aby se tyto záležitosti nepřekračovaly. Takže to byla taková jedna a jeden faktor omezení. Eh, druhý faktor byl v tom, aby ty technologie dostatečně fungovaly pro to jako kdyby, pro to zasakování, aby ten proces zasakování byl jako kdyby plynulý. Potom tam byl třetí takový základní přístup, kde šlo o sanaci pod zástavou. To byla hlavně Uh, ulice uh, 17. listopadu, nebo já nevím, teď je, je to musím 17. listopadu, kolem DPO, uh, tak tam, protože se je to jedno pod zástavbou, tak tam se v hloubce 10 metrů musel vyrazit kolektor, který byl perforovaný, a do toho kolektoru uh, prostě se stahovaly uh, vody, které, uh, jak si dá se říct, Sebou nesli ty kontaminace z vrtů, které byly ze zhora vertikální a které propařovaly to území. Prohrály to území, propařili prostě, zmobilnili tu kontaminaci a, a tímto kolektorem se to stahovalo, přišlo to do toho kolektoru a na konci to zašešlo nějakého, do nějakého čistilenského stupně a takhle se to neustále vlastně promývalo, až to bylo v okamžiku, kdy se dalo konstatovat, že to je v pořádku. Ще під час санаційних робіт у 2000 році було оголошено міжнародний архітектурно урбаністичний конкурс. У 2001 році виграний проєкт був включений до планувальних матеріалів території. Місто проводило переговори щодо реалізації проєкту з власниками земельних ділянок, але безуспішно. Тому у 2004 році місто вирішило придбати ці земельні ділянки, і місто почало шукати девелопера. І в році 2005 було оголошено конкурс на девелоперський проєкт. Наступному році девелопер був обраний і земля була йому продана. Девелопер розпочав будівництво в 2008 році. Перший об'єкт торговий центр був завершений у 2012 році. Наразі вся територія поступово добудовується і розвивається, ставши контрпунктом до історичного центру острави.